jsem slyšel, že jste nemohl přijet na náměstí. No, nevycházelo mi to, tak a chtěl jsem vás potkat, no. Tak já panu Topolánkovi fandím. Určitě si myslím, že je dobře, že se vložil do té kampaně, i když na poslední chvíli, ale myslím si, že je nutný udělat změnu. Bohužel volby do poslanecké sněmovny nedopadly úplně podle představ, tak doufám, že ty prezidentské dopadnou dobře. Matýsku, pojď sem. Ahoj, ahoj. Ale co to táta, nezlobí táta? Zlobíš ty, ne? Trochu. Michal nemohl přijít na náměstí, měl nějaké jiné problémy a proto jsem přijel za ním aspoň na chvilku, protože chci, aby všichni viděli, že jde žít normálně i s handicapem, že to je otázka vnitřní vůle toho člověka, ta společnost tomu musí přizpůsobit chování, takže musí odstraňovat nejenom ty bariéry fyzické, ale i ty mentální. A musí jako vědět, že ten člověk normálně myslí, normálně může pracovat a bude dělat to, s čem se cítí dobře a ta společnost mu to musí umožnit. To znamená, to je můj přístup, jakoby sociální přístup handicapovaný nebo nějakým postiženým lidem. V letošním roce jsem získal cenu Olgy Havlové v rámci hlasování veřejnosti za svoji práci pro handicapovaný, především v oblasti lázeňství a vyrovnání příležitostí pro zdravotně postižené lidi. Je důležité mít tu práci, asi nebát se toho, nezůstat sedět doma, být prostě v tom nějakým sociální, udělat si nějaký to sociální zázemí. Není potřeba dostávat hrozně velké dávky, spíše potřeba udělat takový to prostředí, aby se mohl normálně, žít a překonat ten handicap. Strašně vám fandím. Jako. Vždycky mě bavili lidi, kteří dokážou překonat ten handicap, najít si smysl života a aktivně něco dělat. Panu Topolánkovi fandím moc. Děkuji a věřím, moc. Že to nakonec nějak dopadne. Tak to určitě. Děkuju moc.